lidi, Mike Godwin je tady, je pátek, sedím s Lubou a dneska chci udělat, jinak zdravím kámo. Čau. Dneska chci udělat první video ve stylu vlogeři pro vlogery. Luba sice není úplně vloger, ale na druhé straně je profesionální fotograf, má něco i odkroucený, rozumíme si. Jo? A je to můj vrchní dvorní poradce v rámci toho, co koupit do studia, co koupit za techniku. I když zrovna to, na co natáčíme, mě úplně neschválil. Ne, že neschválil. Dal jsem ti jiný tip. Dal si mi jiný tip, ano. A pak si mi řekl, že jsem debil. Ale... To tvrdí on. Ne, to je náš humor. Ale každopádně, kámo, já bych se chtěl tady začít věnovat tomu, o čem vlastně vlogging je. A když už se pustím do vlogování a do natáčení a do dělání prostě s kamerou a s foťákem, tak bych chtěl lidem ukázat formy toho, jak to jde udělat za rozumný peníze, co nejvíc profesionálně. A mám dneska na tebe takový špek, já mám dneska na tebe několik špeků. Ten první špek, hrábnu do batohu, on o tom neví totiž, on nevím, jestli nebude prskat. O čem bych se chtěl bavit dneska? Je kompozice fotky, je zlatý řez, je všechno možný. Ale než se pustíš do řešení tohohle, tak je důležitá jedna věc. Na co to dělám, s čím to dělám A jaký mám mít výstup? a hlavně, jaký mám mít i vstup. Jasně. A ten vstup má jednu důležitou věc. Ten vstup je hodně podmíněný tímhletím. Jsou to různý filtry. Krytka objektivu, to je něco jiného. Taky se to dá použít, a akorát to by tam byla tma. Akorát dneska budeme točit temné scény. Tohle teda nepotřebuji. Já tady mám několik typů filtrů. A já bych chtěl po Lubovi, aby nám tak trošku ve zkratce řekl, k čemu je dobrý UV filtr, k čemu je dobrý cirkulační polarizační filtr a k čemu je dobrý, kde ho mám. Já tady mám ještě jeden filtřík, tady mi vyskočil. Toto je zrovna cirkulárka, toto je cirkulárka, tady tenhle ten filtr. NDčko, přesně tak. Takže šedý filtr. Jako v dnešní době spousta lidí zapomíná totiž na jednu věc. Máme spoustu vlivů, spoustu světel, spoustu odrazů a nějakých věcí, jako třeba Mikeova hlava. To je takový ten zdárný příklad toho. Nebo tvý čelo. Ano. A nebo mý ucho třeba. Jo, jsou takové věci, které se můžou lesknout, nebo prostě v různých typech světel prostě dělat různý nádech trošičku do něčeho jiného. Je tady spousta věcí, které se dají právě buď to odrušit nějakýma těma UV filtrama, aspoň teda. Samozřejmě musíme v první řadě upozornit na jednu věc. Každý filtr, byť je to prostě nějaká kvalita, tak vždycky je to furt nějaký sklo. Nějakým způsobem prostě se dostáváme k tomu, že malinko nějakým způsobem degradujeme vždycky výstup z toho daného zařízení. Takže ono každá věc, kterou tam našroubuju, prostě nám sníží malinko třeba ostrost, jo, nebo prostě nějakou kvalitu vynětaci, prostě to udělá, což jsou takový ty černý rohy, jo, kdo přemýšlí vždycky nad různýma takovýma těma věcma. Mně se třeba vynětky zrovna i líbí, jako jak kde. Je to o tom, že když vlastně zase máme čistou scénu, třeba v rámci třeba tvýho tmavého pozadí a v rámci toho, že používáš nějaký prostě v podstatě templatey předpřipravený. Je fakt, že třeba... Tak to tam třeba není úplně tak viditelný. Zase obráceně, když jedu green screen, tak ta viněta znamená, že tomu green screenu musím dávat mnohem větší toleranci ve finále tomu chroma klíči a tím pádem už se dostávám, že se mě vykličují třeba i části oblečení, které jsou tmavší a podobně. Přesně tak, jo. A to je právě to, jo, že vždycky musíme brát v potaz to, že vždycky je to něco, co nám to naruší. Jo. Tady tohle z toho třeba je polarizák. Jo. Polarizák, když začnu tím, je vlastně filtr, který nám sice... Co, já ho zatím našroubuju a podíváme se v tom záběru, i co dělá, když s tím potočíme. Tak já ho popíšu teda, je to prostě filtr, který je složený vlastně z dvou nějakých členů. Jo, je to vlastně záležitost, kdy se nám takhle otáčí, jo, proto je to cirkulační. Jo. Jsou to dvě mřížky, které jsou proti sobě ložený, takže když byste si malovali a čmárali na piškvorky, tak v podstatě tyhle dvě vrstvy v rámci nějakého toho otáčení se nám dostávají k tomu, že vlastně nám v podstatě sníží kontrast, jo, odruší nám různý odlesky, právě že třeba Mikeova hlava, moje ucho, moje spocené čelo a podobně. Jo.
v rámci toho vlastně dotáhneme ty kontrasty níž, ale samozřejmě i tady s tím je spojená vlastně jakoby ta vlastnost, že to působí jako takzvaně prostě ten ND filtr s určitou prostě jakoby částí stmavení. Jo, takže musíme brát, že když už to tam necháte, tak jak to se kolikrát nám někdy stane, že prostě člověk přijede, fotí něco honem, je to krásný, super a potom vlezete do místnosti a říkáte si, tyjo, takže to tak tmavý, jo, to se občas hodně dobře stává. Jo. Tak jako samozřejmě prostě problém je takovej, že musíte vždycky vědět, že když už to tam je nasazený, takže to má i nějakou negativní vlastnost na nějaký potom jakoby světelnější věci a podobně. Výhodou toho je to, že vždycky jo, se ta polarizace v rámci toho otáčení jo, stává prostě funkční tehdy, jo, pokud otočím tam, kde ta polarizace zrovna funguje. Pokud tomu tak není, jo, tak spousta těch lidí to využívá a tvrdí, že prostě musí mít hrozně drahý záležitosti a podobně, abych prostě měl topový záležitosti. Jo. Položte si jenom otázku, kolik z vás prostě si koupí opravdu drahý objektiv, aby to na tom poznalo tak, jak můj kamarád, který řeší prostě to, že když tam dá jakýkoliv filtr, jo, tak ho to prostě na hodnotě prostě nabere o nějakých 5% jiného prostě barevného spektra, jo. Takže to je 0,0 prd, takže to je druhá část potom toho, co se bude ještě rozebírat dál. Takže filtr výhody jednoznačně. Sníží kontrasty. Já jenom ukážu vlastně, jak funguje ten polarizák v rámci displeje. Podržím tím. Podrž, a když to budu otáčet, tak vidíte jak zobrazí. Na jedné straně zobrazí, zase zatmaví, jo? A tam takhle vlastně funguje polarizace samotná, kdy vnímám určitý vlnový délky s tím filtrem. Tak, pokračuj. Nevím, kde jsem skončil. Chtěl si říct výhody toho polarizáku. Jasně. Výhody prostě proč ho používat je ta, že přesně díky tady tomu, když už budete dělat nějaký třeba video nebo i nějakou fotku, tak na produktech, na krávovinkách, jo, snížíte jednak ty kontrasty, jo, ty různé odlesky, samozřejmě i snížíte prostě jakoby jo, viditelnost prostě toho světla na tom displeji, jo, pokud budete mít něco takhle natočeného teďka, jak to má tady Mike na stole. To je jedna věc. Druhá věc je, když pojedete na dovolený v autě nebo prostě budete fotit z auta, tak různě prostě přes sklo, průser, jo, nic nenafotím, protože tam mám furt nějaký duchy, ale mamka se tam odráží, táta se tam odráží, jo. Tady, jo, mamka s tátou se tam odráží. Jo, jsou tam takový problémy, takže zase otočím, částečně odruším nebo úplně, podle toho zase jaký je úhel. Další výhoda je ta, že když budete zase chtít krásný mraky, jo, to, co třeba dneska tady je, tak aby to bylo krásně vykreslený, tak to můžete právě díky otočením, tou polarizací získat. A taková jakoby ještě poslední věc je, že když budete chtít fotit si na zahrádce rybičky někde, jo, v nějakým prostě jezírku prostě, jo, v nějaký tuňce, tak ve finále potom zjistíte, že vlastně můžete na to čumět, jak dlouho chcete, ale vyfotíte stejně pendrek, protože tady tohle vám udělá právě přesně to, že vám to odruší ten odlesk a můžete koukat vlastně v podstatě jakoby pod vodu. Mm-hmm. Jo, jestli to je dobře srozumitelné. Zruší mi odlesk na hladině čehokoliv, takže nemusím hledat nějaký úhel až úplně kolmo nad. Jo? Většinou. A potom, když už mám ještě takovou jednu, děkuju. Já si dám ještě velkou pofolu, prosím. Pokud mám ještě jednu a takovou důležitou jakoby základní věc ještě, že když už prostě budu chtít tady s ním vlastně fotit někde, kde mám právě hodně jakoby ostrých světel, jo, tak zase snížím ty kontrastní hodnoty díky tomu, že to má vlastně tu vlastnost, jo, zase tu polarizaci plus vlastně tu jakoby ND stmavení, jo, ten šedý filtr, že tam je i částečně, takže vlastně on nám to jak sníží ten kontrast, tak i nám vlastně tou polarizací vlastně odruší výkon těch světel okolo. Není to samozřejmě pro extrémní výkony, ale jo, na takovýto denní používání v létě, jo, úplně paráda, super věc tady tohle. Jo, můžu vřele doporučit. Závěr, 90% lidí, kteří si tady tohle pořídí a trošku se o to zajímají, tak budou mít radost z toho, že mají úplně najednou krásné fotky bez toho, aniž by do toho museli šťourat. Jo. A je to vlastně i třeba jenom o tom, že když už si chci vyfotit prostě nějaký krásný údolí, nebo prostě natáčet někde, kde prostě fakt mám tmu a najednou prostě světlo, takže já to ukážu takhle. Mám tady prostě nic, tady mám černo, tady mám to světlo, tak díky tomu filtru já snížím kontrast těch světel, jo, a částečně vlastně se mi dotáhne
ta expozice toho světla tady v tom tmavém místě. Takže výhodou prostě je, že já nemám úplně vypálený kokos, jo, Majkovi se to neleskne a vypadáme hezky. A vypadáme normálně a jsme zmečitelní a viditelní na té fotce. To už je takový pokročilejší filtr. Jo? Řekl bych asi must have, pokud to člověk myslí trošku vážně s focením, s natáčením a hlavně v exteriérech a podobně. Je to spíš dobrý doplněk, tak bych to řekl. Ale za mě absolutní must have, protože já už taky nějakou dobu fotím, natáčím a podobně, je UV-čkový filtr. Tak. Nemám ho tady, ten mám hozený. Teď je mám zkombinovaný na sobě, vlastně mám UV filtr plus polarizační filtr hozený na sebe. Já UVčko beru v prvé řadě primárně i jako ochranu té čočky na objektivu, bez debaty, protože ano. Čistit to neustále od nějakých náhodných chňapanců, od prachu a tak dále je peklo. Takže mechanická ochrana výborná. Druhá věc, UV filtr odfiltruje UVčko, ten obraz mě přijde... On má výhodu toho, že když už jakoby nic jiného, třeba jo, když už nemáme sluneční clonu, tady ten bazmek, tak spousta lidí právě řeší to, že u levných třeba objektivů se většinou třeba tady tyhle záležitosti moc nedávají. Jo. Zvlášť u takových těch základních 1855, jo, děkuji, jo, 10, já nevím, 10-20, jo, a u těch širších třeba objektivů, co tady třeba máme, nebo 11-22, tak většinou tam ta sluneční clona úplně není třeba, jo, daná, jo, protože jsou to levné objektivy. A když už nic jiného, tak to UVčko vám aspoň pomůže jakoby odrušit takový ty různý prasátka, který jdou právě jo, z těch úhlů, který prostě tak nějak člověk jakoby má po tom světle. Takže na to prostě zase je výhoda toho, že když už je to slušnější nějaký filtr, tak jednak nepřilne na to jenom tak prach, nějaká nečistota. Druhá věc je, že když by vám mrholilo nebo něco, tak jakoby už opravdu slušný filtr má vlastně i nějakou vodoodpudivost, takže vlastně ve finále superová věc, prostě nic na to nepřilne, ten obraz bude furt čistý, nebo ta kapka prostě hnedka steče, máte čistý, jo, že ten musíte šudlit, takže to jsou takové ty vlastnosti, plus samozřejmě, jo, nebudete tam mít takový ty krásný prasátka, který jdou různě z těch úhlů prostě a má to jakousi výhodu, jo. Samozřejmě, když koupíte, nebudu jmenovat konkrétní značky, ale když koupíte nějaký takový ten úplně low-end, tak prostě nečekejte o to žádný zázrak, je to spíš jenom taková ta mechanická záležitost, jo, takže zase, jo, i tady nejsem tak bohatý, abych kupoval levné věci, takže asi spíš bych to řekl tímto způsobem, jo, že aspoň něco zainvestovat do nějakého středu, nebát se toho, protože ono ve finále, čím ten filtr je kvalitnější, tím vám díl vydrží. Jo. Já mám vlastně od tebe Zety, což jsou Japonci? To je Kenko, výrobce, no. Japonec. Tohle je Japonec. To je přímo made in Japan. Oni totiž... Soligor, to už nejsou levné záležitosti, to je kolik 1200. To už jsou vlastně filtry, který prostě zase člověk používá potom jakoby na nějakou tu funkčnost, což znamená, že třeba u toho potom jakoby šedýho filtru, u toho NDčka, používáme prostě zase záležitosti na to, aby nám snížili celkový kontrast, jo? Aby jsme prostě docílili nějakého normálního třeba času, když fakt pere sluníčko, jo? Aby člověk tam nedával clonu bůví jakou, jo? Aby jsme tam měli třeba i nějakou tu hloubku a mohli si s tím trošičku pohrát. Jo? Jsou lidi, kteří samozřejmě chtějí od toho strašně moc, ale nechcou za to utratit nic moc. Jo? Takže zase, když budete chtít vymydlit celý náměstí, aby tam nebyla ani noha, a dát tam hodinovou expozici a prostě fotit prostě krásný prázdný náměstí s filtrem, který je úplně černý jak kukla na svařování, tak samozřejmě můžeme, jo. Ale takový filtr počítejte s tím, že prostě fakt jako bude něco stát, jo, protože spousta lidí ze mnou chodila s dotazem a máte tenhle filtr, já jedu na dovolenou a chci ve 12 hodin fotit někde u moře, krásně rozmazaný moře, jo, takže ono je to hrozně hezká myšlenka, ale ve finále nezaostřím, nic přesto nevidím, musím si to nachystat a samozřejmě ta degradace potom těch barev a toho výstupu fakt se snižuje, markantně snižuje, jo, protože je to fakt černý jak úhel, jo, prostě to tady dlouhou expozici. Jako asi takhle nějak, jo, aby jsme fungovali. tak nějak byste chtěli ostřit, no. Takže ve finále by to nemělo asi moc nějaký valný smysl, ale jsou taci. Jsou. Filtry za mě jsou výborná věc, opravdu odzkoušeno, nešetřit na to. Já to zase obráceně řeknu, měl jsem nějaký základní Hama filtry kdysi
nebylo to úplně jako dobrý, jo. Všimám si toho, že třeba co ty jsi mi dal ty Japonce, dal si mi tady ty Zety a podobně, tak je to trošku o něčem jiným pro mě i v rámci toho, jak vypadá jak barevný výstup, protože spousta lidí se mě třeba ptalo už, hej Majku, ty točíš na 4K, to je úplně neskutečný obraz, jo. To všechno udělá i správný použití správných filtrů ve správnou chvíli. Jo, samozřejmě správné nastavení kamery, je tam spousta aspektů. Když to sám víš, že 14 dní první natáčení jsem bojoval s tím, jak to vůbec nastavit. Jo. A druhá věc je, já dělám spoustu fotek na Instagram. 90% toho, jak fotím, vytáhnu ten foťák, jdu něco nabouchat, následně si to šupu do mobilu a v mobilu používám Snapseed. Fantastická aplikace pro mě, je zdarma, vyvinuli Google, to není žádná reklama, tohle je prostě moje zkušenost teďka. Jo? Rychlá, jednoduchá úprava, hlavně ta aplikace není nacpaná reklamama. No, takže mě prostě nic neotravuje nikde, upravím si fotku, boom, a už ji rovnou exportuju do Instagramu. V notebooku nepoužívám Lightroom, prostě nefrčím s Lightroomem. Jo? Mám vybranou docela lightweight aplikaci, která se jmenuje Polar. A hele, základní verze je zdarma, s tím, že nejseš nacpaný reklamama, což mě docela fascinuje taky. To jsem používal nějakou dobu, to je super. A je jenom trošku očesaný na pár filtrech v rámci použití zdarma. Koupená aplikace stojí 5 kg, teď už pojedou na měsíční paušál, kdo to koupil za 5 kg, nehrozí mu paušál, ten to má prostě furt dál s updatem až do smrti. Mám to koupený. Ještě to nemyslím do 28. nebo tak nějak stihnout, nevím, to je úplně fuk, jestli tu aplikaci koupím nebo ne, ono je jich kopat dalších jiných alternativních, jo. A v rámci toho, třeba na tomhletom notebooku se mě úplně dobře nedělají základní úpravy. Toto je Celeron, který je dobrý na kancelářské práce, na e-maily, na nějaké řešení a tak dále. Já jsem se koukal speciálně u tebe, že bavili jsme se o tom, já jsem si s tebe dělal trošku srandu, já jsem mu dal trošku zabrat zase jednou. Ty máš Repass, Lenovo, a já jsem právě přemýšlel nad tím, že, protože hele, na cesty mě se opravdu sebou nechce zase vozit, já mám doma Xiaomi notebook, 13 palec, docela nadupaný hovado, ale to je zase věc, kterou prostě nechceš hodit do batohu a tam do trávy skočím, opravím si fotku, pomrkám se na ty výstupy a tak dále, že bych si třeba taky objednal nějaký Repass. Teď mě tak napadá, vlastně já to můžu vzít. Můžeme to vzít tady kousek, no? No, optimně. Ano. Že mě teďkom říkali, že vlastně budou zavádět ty Repassy. Podíváme se na to. Je něco, co ty máš doporučení, když upravuješ fotku v kompu, protože jasně, tady jsme probrali základní úpravu fyzickou i hned při pořizování. Rozumný použití, trošku zapřemýšlet a trošku si i tu optiku zároveň s tím chránit. Teď to vyfotím a co ty děláš nejčastější úpravy? Co je prostě, řekněme si, že ta fotka se mně líbí, ale prostě může být o kousek lepší. Vždycky ta fotka může být o kousek lepší. Tak ona je právě ta otázka potom, když už člověk bude se bavit o té fotce jako takové, tak záleží na tom, kam to ta fotka má přijít. Strašně spousta lidí prostě se ptá, hele, jak co nejjednodušeji všechno udělat. Něco jde jednoduše, něco nejde jednoduše. Pokud prostě se budu bavit o tom, že ta fotka má být prostě hnedka, rychle, šupnutá prostě někam, tak prostě udělám rychlou základní úpravu prostě i třeba v rámci prostě něčeho takového, nebo i toho jenom telefonu, jo? Že prostě pošlu to do toho prostě telefonu, vyladím to, samozřejmě musím počítat s tím, že tam je ta barevná odchylka, že to nebude dokonalý. Vždycky ta fotka bude prostě líbivá, jo? Tak či tak prostě bude vypadat čučavější a zajímavější než ten originál, na který prostě půjdeme si ho nechat krásně vytisknout na zeď, protože prostě ta fotka je fenomenální. A to většinou je potom takový problém, protože v dnešní době je spousta retina displejů, prostě OLEDových displejů a já nevím čeho všeho. IPSek, jo. A problém je v tom, že ty většinou ty monitory, i byť ty levnější, třeba dostávají právě trošičku problém v tom, že najednou máte lesklý displej, matný displej a všechno možný a ta odchylka by prostě nebyla taková od toho originálu, kde prostě já přijdu a něco si budu chtít vytisknout, tak musím tam něco skalibrovat, musím prostě tam udělat nějaké nastavení. Jo, u těch dražších monitorů prostě tam není žádné nastavení, tam prostě máte software, prdnu na to prostě sondu, nechám si to skalibrovat. To už je zase sen někde jinde. Ale příklad základního prostě toho zpracování, já vezmu prostě fotku, když vím, že prostě to prdnu jenom někam na Facebook, ale vyfotím to buď to telefonem,
nebo když chci nějakou kvalitnější fotku, udělám tam základní úpravy. Kontrast, citost, jo, nějaká ostrost, protože když tu fotku zmenším někam, musím ji trošičku jakoby doostřit. Většina lidí to nedělá. Věci, kterou já dělám strašně rád, vytahování detailů a decentní, ne, že to nahrotím, že to bude úplně jak přestřelený HDR. Že když to přestřelíte, tak ono to vypadá spíš, jak kdyby to tam bylo vyřezané z toho, než aby to prostě vypadalo to nějak úplně reálně. 3D efekt a vypadá to fakt jako emboss těžce. Ono hlavně potom je problém v tom, že ono se to začne potom hlavně rozpadat, prostě ty ostrý hrany se začnou rozpadat na kostičky. Takže fakt základní prostě věci. Teplotu barev, kontrast, sitost, doostření při zmenšení té fotky a když už nic jiného a dělám to jenom prostě v tom základním JPG rozlišení, tak prostě tohle to bohatě stačí. Když vím, že fotím prostě večer nebo kde je víc šumu, tak ještě možná nějaký to stažení šumu, ale tím jsem skončil. Já ještě k tomu dodám jednu věc, protože oba dva fotíme dlouho, oba dva se pohybujeme i kolem komerční fotky, kolem umělecké fotky. To, jakým způsobem já si upravuju fotky, mě po nějaké době obrovsky specifikuje. Jo, ono se to nezdá, ale každej... Je tam rukopis. Tam může být jakýkoliv super návod, ale každej má potom nějaký ten svůj styl, nějaký vkus, to nás proflákne a to nás dělá specifickým. A třeba speciálně v rámci těch specifických úprav fotek, třeba mám rád vyhrocený fotky, hodně vytažený barvy a mám to rád takový, jako až to jde pomalu, jak kdyby do kreslenýho stylu. Jo? Fakt jako, ale já si s tím hraju s tou fotkou třeba půl hodiny, si použím s těma filtrama, ladím si to není jako, že vyhrotím a čau. Jo? Potom to není. To je právě ta situace potom toho, jestli právě chci to na prezentaci, aby to bylo čučavý a líbivý, anebo jestli tu fotku chci opravdu jenom nějak pěkně prostě vyladit tak, aby prostě byla kvalitní a koukatelná. Ono taky je rozdíl, jestli fotím třeba západ slunce nebo východ slunce, někde u vody, les a tak dále, já to prostě hrotit nebudu. Tomu dám poklidnou, něžnou atmosféru, prostě vegáček, jo. Zase obráceně třeba, když dělám fotky s vapingem a s dýmem, tam si vytahuju prostě ty detaily, dělám tomu nahrocení, že ten oblak potom vypadá, jak kdyby kolem mě bylo nalitýho, ten oblak vylitý pomalu z betonu, jo. A není to takový ten prostě, ta nafoukaná vatička, ale je to fakt jako prostě masivní, brutální mrak. Takže ono tohle všechno je potom podpis toho samotného fotografa. A je dobrý si s tím opravdu hrát a třeba i si hledat program, který mi bude sedět. Jo, protože některý software sedí, některý ne. Spousta fotografů má rádo Lightroom, já se s ním úplně neseru, protože buď to se vrhnu do Photoshopu a prostě jedu tu fotku úplně naplno a hraju si s ní třeba 6 hodin. Ono tam je právě třeba velký rozdíl v tom je, že když fotím základ do toho, prostě dejme tomu prostě u těch bezzrcadlovek nebo zrcadlovek, tak fotím prostě buď to JPG a mám tam omezené možnosti, anebo můžu potom právě využít do RAWu, ten surový formát. Čistý surový formát. A tam už prostě jsou zase výhody o tom, že jestli je ta fotka víc světlá nebo víc tmavá, už můžu prostě zase dolaďovat daleko víc do toho šťourat prostě, jo. Že třeba teďka tady jsou krásně prostě ty kontrasty a tma. No. A to je přesně ono. To jde doladit, aby to všechno bylo krásně. Když chci, aby tady bude prostě něco, co budeme prostě krásně chtít vidět, krásný krovy, jo, krásný jutový pytel tady natažený, tak prostě když to budu chtít vidět, tak to je přesně ono. Jo. Potom se dostávám k tomu právě, jak moc chci do té fotky šťourat. A to si myslím, že už by se mohli nechat na další díl, to se mě docela zamlouvá jako fantastický téma. A uděláme to příště tak, že se pobavíme o kompozici, takže budeme vidět, k čemu jsou dobré filtry, následně si řekneme, jak řešit kompozici. Skla zatím můžeme úplně vynechat, protože upřímně sklo je taková jako řešení té samotné optiky, kterou na co u objektivu už je taková jako vyšší meka. Vezměme si tak, že spousta lidí má různé kompakty, mobilní telefony a tak dále. Základní prostě Takže věci. bych si pořešil na příště kompozici, co to je zlatý řez, co to je Fibonacciho posloupnost, to jsou dvě největší meky. Nedávno se mě ptal jeden fotograf, jeden retušer. On mě říká, tady mám fotku, já mu říkám, kámo, ta fotka je technicky perfektní, je dokonalá, je úžasná, krásně udělaný, nebylo na tom poznat, že je to fotomontáž, pojmenoval to nějak Strážkyně lesa, ale třetinový řez mu absolutně utekla. Já jsem říkal, že se na tom furt něco bije. Furt se mě na tom něco pere, furt mě to neladí. A říkám, zkus tu fotku oříznout a dát ji do třetinového řezu. Říkám, udělej pořádnou kompozici. A on mě říká, od kdy má kompozice něco společného s matematikou? Říkám, od furt. Jo, Fibonacciho posloupnost je něco, co za nás vymyslela matka příroda, šnečí ulita a podobně. To je prostě takováhle spirála, která se furt zvětšuje. A zlatý řez je něco, co je rozdělení na třetiny.
třetiny horizontálně, třetiny vertikálně. Když to dobře umístím, a to si probereme, tak ta fotka, a uděláme si schválně ty rozdíly, když to prostě bouchnu na střed, tu fotku a prostě jako lub nazdar, tady mám fotku, čau. A takhle jsem to prostě chtěl, já bourám, vole, mýty, nebouráš nic, děláš jenom kravinu. A nebo si to potom vyfotíme hezky do té třetiny, Luba si vezme svůj foťák a uděláme si někde session, třeba zajdeme na Poděbrady, tam se fotí nakonec dobře a je tam spousta objektů, které se na ten třetinkový řez dají krásně právě zarovnávat. A udělám to pěkně a líbivě, tak ta fotka potom prostě vypadá, že vylezla opravdu z profi studia a přitom to může být vyfocený mobilem. Jo, hlavně potom získáte totiž jednu krásnou věc. Hotovou, skoro, fotku. Jinak, já se teda překlopím. Jak jsme se bavili o té optimě, tak hned úvodní stránka. Poladíš mi polarizák? Já tam teda moc toho nevidím na tom displeji. Já tam teďka... Hele, sundáme ho. Sundáme ho. Svítí nám do displeje slunko, tak proto, jo. Jak jsme se bavili o té optimě, tak hned na úvodní stránce mají nahozený teda, že prodávají renovované notebooky od 5000 nahoru. Já bych chtěl něco podobného, co mám doma. To Xiaomi, ta placka se mě prostě líbí. Že si nějaký prostě ultrabook. Jo. A OK. To víceméně ode mě je to stejný, protože vlastně to jsou ty záležitosti, kdy já potřebuju taky malinký notebook, všechno. Malinký, rychle u sebe přenosnej, nechci těžký velký hovado. Hlavně prostě, když si potom vezmete, že prostě si koupíte krásný nový jakoby notebook, všechno super. Je to hrozně hezký, ale většinou prostě je to problém v tom, že za to ty peníze dát nechcete. A do toho začátku, jestli koupím počítač, který je sice starší, ale někdo mi na něj dá záruku, že je plně funkční všechno a je v krásném stavu, víceméně nemám problém prostě s normální funkčností. Proč bych za něho měl dávat tolik a tolik, když mi prostě třeba Optima nabídne prostě opravdu za pár kaček výborný prostě počítač a je možnost ho hlavně mít hned a začít pracovat na nějakým pěkným základu. Protože bez toho, bez tohohle, není žádný výstup. Jako výstup je, ale řekněme si na rovinu, kolik já znám třeba fotografů. OK, já si dám filtr do 10 000. Což bohatě stačí. Do 10 000. Já mám představu něco, jak si na tom udělám jednoduchou úpravu fotek, nepotřebuju herní notebook, nepotřebuju na tom rozběhávat Photoshop a prostě kompletně sakum pikum úpravy, fakt chci na základní editaci. Tady mě vybíhají HP Elite Booky. Ty bývávaly sakra drahý, tyjo. HP Elite Book. Ty brďo. Paráda, hele, HP Elite Book se mně strašně líbí v tom. Hershoft. Hej, já se s ním nedomluvím. Touchpad, stávkokaz. Tak, super. HP Elite Book 840 má i5 čtverkové generace. Teďka jsou tady nějaký 3B+, a 2 baterka. Tak počkej, co to je? Vysvětlivka. B+. Displej notebooku je ve 100% stavu, avšak notebook vykazuje vnější stopy předešlého užívání, kosmetické vady jsou viditelnější, hardware je 100% v pořádku. OK, to nemám problém. Takže on někdo šudla v tašce. Baterka 2, vydrž baterie 70 a více minut. Bohatě stačí. Stejně, když budeme něco upravovat, lepší prostě to nechat v síti. Takže teď jak tam je, zase nemám. Prostě zundáš polarizák a řešíš odlesky. Do prčic. To je dobrý občas používat filtry. To je přesně ono. OK, já si ho jdu objednat, koupit. A koč. Tady je tak rychlý internet, tyjo. Takovejhle notebook mám na cesty. Další věc je to 8000 korun. OK, dám si nějakou, já mám nějakou pojistku na blbost, takže když jako někde zruším nebo něco, OK, jsem připojištěný, ale hlavně to není notebook v cenové relaci, kdy ho třeba roztřísknu a fakt mě to bude srát. Třeba u toho Xiaomi mě to totálně sralo, kdybych ho někdo rozdrbal. Jo. To je právě to, že vlastně výhoda je tady tohle za pár korun výkonný počítač. Hlavně na normální fungování kdykoliv a kdekoliv. Hele, a 128 GB SSDčko, 8 GB RAM. Úplná paráda. OK, pokračovat. Objednáme ho. Já vám potom dám ještě vědět, tady v rámci těchto popisů, jakože decentní vzhledové vady, baterka 2 a tak dále, udělám si i unboxing a udělám si i potom nějaký reviewčko, protože já se chci podívat třeba do toho notebooku. Já totiž vím, že tady v Olomouci byla firma, která se živila repasama notebooků a ti skončili. Jo, ti prostě vymizeli. Takže
jestli to bude dobrý, rád doporučím. Tak, já jsem se prokousal objednávkou, říkám, v Optimě nakupuju hafo dlouho a nemám registraci na shopu, protože všechno objednávám fyzicky a chodím tady na prodejnu, takže heslo, nekoukat. Já ho potom nadiktuju. Já ho sám nevím, ty vole, možná to vyšlo. Poznámka k objednávce nepotřebuji. Ono ještě taková výhoda je jedna, a to ta, že když už prostě vezmete nějaký slušnější notebook, tak ono víceméně to můžete dělat kdykoliv a kdekoliv. Jo, na cestě. Protože spousta lidí prostě chce být neustále online, jo, což v dnešní době pro spoustu prostě youtuberů nebo pro spoustu lidí, i blogerů. Lehký, jednoduchý, přehledný, v pohodě. Jo, je prostě strašně podstatný jakoby, takový jakoby duch být aktuální, jo, což dneska můžete z telefonu sice, ale jakmile prostě má jít už potom o něco kvalitnějšího za ten výstup, tak najednou prostě už je fakt potřeba k tomu nějaký to zařízení. Jo, já osobně třeba to mám to stejný, jo, když chce prostě klient nějakým způsobem se podívat na to, co mu dělám, nebo prostě co vlastně, jak to vypadá, tak jako ukázat mu to na displeji. Je hezký, ale občas to některým lidem nestačí, tak prostě musíte stejně vytáhnout ten počítač, ukázat mu to a ve finále potom je strašně příjemný, bohatě dostačující mít něco, k čemu připojím USBčko, mám větší displej, můžu si to rychle zálohovat, stáhnout si to, hlavně když už tam prostě jakoby chci být trošku profesionálnější a mít nějakou tu kvalitu, takže prostě jsem tady nestrácel půl hodiny čas, ale že si to zazálohuju rovnou, jedna věc, druhá věc. Jo, mám to hnedka možnost na něčem aspoň trošku zpracovat, nebo udělat upoutávku, nebo prostě zkrátka něco. Můžu si s tím začít hrát. Když to nemám, tak je to trošičku takový jako omezující malinko. Ale já třeba mám strašně rád techniku. Mám rád technické vychytávky a mám rád různé technické fičurky. Čím modernější, tím lepší. Jo. Ale je pravda, že odlišuju něco od hrubého pracovního nástroje. Což třeba takovejhle notebook, který jsem si teďka objednal, Stopero bude. To je hrubý pracovní nástroj, bum do tašky, bum s taškou někam. Jo. To je úplně klasika. Proto mám v tašce ještě jednu menší taštičku, ve které nosím foťák, protože často vím, že to v autě letí při brždění, tam to hodím, jo, tam to, tak se snažím, aby ten foťák trpěl co nejméně, ten notebook prostě občas jako utrpí, dostane ránu a na to nepotřebuju zařízení za 30 litrů. Na to mám doma velkou pracovní stanici, ještě o kousek dražší. Já bych to ještě upřesnil, ale ono vlastně jakoby v podstatě kupuješ jakoby notebook jiné cenové kategorie. Jo, jakože tady takhle výkonnej, už jakoby opravdu rychlej, výkonnej, prostě na opravdu dost věcí, na které můžeš dělat, ale vlastně jako není úplně za takovou cenu. Není to jako úplně ta moderní nová špička, tohle si kupuju hrubýho pracanta, který fakt se mnou pojezdí. Ale můžu na něm dělat to, co potřebuji. Ale udělám na něm práci, kterou potřebuju. Jo. Tak já fakt nafotím hafofotek a třeba tohle je fantazie. Tohle je ale fantazie k tomu, abych si ty fotky tak jakože prohlídl a šupl je když tak na net. Ale s tou úpravou fotek už mám problém, že třeba pohnu šoupátkem, ten celer prostě jako celeron na to není dělaný. Pohnu šoupátkem a ta odezva tam je, než on to propočítá, než dá tohle. Ale když si vezmu i starší notebook s dedikovanou grafickou kartou, s 8 GB ramek, za 8 000 korun, což je vlastně, což je de facto starším, ale funkčním SSDčkem bude 100krát rychlejší než to je cena tohohle Celeronového notebooku novýho, jo. Tak za to mám Intel i5, já to zkusím. Jako dívej se, přinejhorším, co se stane. Natočím si na to reviewčko, řeknu dobrý, špatný, přinejhorším to prodám. A nebo si prostě odpracuje. V mém případě se to osvědčilo. Ve tvém případě, i když jsem se ti posmíval, tak musím říct jako, že jo, že ono to fakt má i tu výhodu, že prostě na to nemusíš být až tak úplně opatrný, jak na tu novou techniku. Přesně tak. Dostaneš chrábanec. Ono hlavně třeba zase, já to využívám k tomu, že prostě jo, mám v ateliéru něco, mám tam něco, jo, a jako ve finále prostě, když už to fakt tahám každý den, tak ono jakoby pro mě je výhodou prostě třeba mít ty počítače 2 za tu cenu. Jo. Protože když se chceš spolehnout, jo, a že prostě přijdeš honem někam,
vytáhneš to a na prezentaci OK, dobrý, hele, takhle vám to stačí, jo, taky jako prťavej. Jo, tak tohle je dobrý, toto je vyloženě dobrý na prezentaci. Přijdu, ukážu, šéfe, tady to mám hotový, ale už mu nebudu ukazovat, to jsem dělal takhle, to jsem tady šoupal. Na ten rozbor a na tu práci už to úplně prostě není. Potom mám druhý, který právě jsem pořizoval taky tam. A výhoda pro mě je ta, že vlastně já za tu cenu mám 2. No. Jo. A ne jeden nějaký. To HPčko, který jsem si vybral, zrovna tady ten Ultrabook, je docela dobře vychytaný a oni byly drahý jako kráva, oni stály 24-30 tisíc, ty notebooky. To je ty IBM, no. To maličký, co mám, tak to je právě přesně ončo, jo. Hele, kecáme přes půl hodiny. To je fakt jako hafo-brutální vlog. Lidi, poprosím vás, dejte nám do komentářů, viděli, jestli se vám takovýhle styl pokecu líbí, rozbor nad kde čím, jestli vás to zajímá, jestli teda OK, třeba máme za týden, za 14 dní nachystat, jo, nějaký další pokec. A potažmo, co byste třeba ocenili ještě, co vás zajímá. No a my vám popřejeme pěkný víkend. Kámo, díky. Měj si krásně. Mějte se fajn. Odpočívejte, užívejte. A buďte v pohodě. Čau. Čau, čau.